Dobrý den, jmenuji se Petr Pivoda a vítám vás u videa Jak začít s Money S3. V tomto videu si ukážeme základní orientaci v programu, ukážeme si úpravu prostředí Money S3, tedy jak můžeme měnit sloupce, přidávat sloupce, měnit pořadí daných sloupců, případně filtrovat dané záznamy v Money, ukážeme si adresář a práci s tímto seznamem, ukážeme si založení skladu a skladové karty a na skladnění tohoto produktu, který si založíme. A následně si ukážeme vystavení faktury, kdy tento produkt zase prodáme. Ukážeme si možnost tisku daného dokladu a odeslání pomocí poštovního klienta Money S3. Pojďme se podívat na základní orientaci programu Money S3. Obrazovka se skládá ze tří částí. To je horní panel ovládání, navigátor a samotná aktivní pracovní plocha. V rámci horního panelu vlastně ovládáme kompletně celý program. Záložka Money slouží k veškerému nastavování programu, to znamená ať už výběru agendy, nebo právě možnostem nastavení agendy, nastavení účetního roku, případně uživatelské konfigurace. Volba účetnictví slouží k účetním záležitostem, to znamená nahlížení do účetního deníku, tisku nebo tvorby pokladních či bankovních dokladů, stahování výpisů z banky, příkazům k úhradě do banky, tvorby pohledávek závazků a interních dokladů, pak samotné práci s DPH, to znamená tvorbou přiznání k DPH a kontrolního hlášení, případně přiznání k DPH OS, anebo souhrnného hlášení. V závěrkových operacích řešíme navedení počátečních stavů, případně samotnou účetní závěrku. Dále máme tiskové sestavy pro rozvahu, výsledovku nebo další sestavy, jako je hlavní kniha, obratovka, pohyby na účtech, inventarizace účtů, přehledové sestavy a třeba stav závazku a pohledávek ke dni. V účetních seznamech pak samotnou účtovou osnovu, předkontace a členění DPH. Na záložce obchod řešíme tu obchodní část, to znamená faktury vydané přijaté, objednávky přijaté vydané, nabídky poptávky, případně samotný adresář firem a obchodování na internetu. To znamená možnost stahování objednávek, případně faktur z e-shopu a odesílání stavu skladu na e-shop. Další záložkou jsou právě zmíněné sklady. To znamená tedy založení skladových zásob, tvorba skladových dokladů, prodejky, výdejky, příjemky, případně dodacích listů, případně převodka ze skladu na sklad, anebo tvorba výrobky. Dále zde najdeme samotný seznam skladových dokladů a pohybů. Máme možnost zaúčtovat prodejky, udělat si výpis stavu zásob, ať už nějaký průběžný nebo kroční závěrce, provést inventuru, skladovou uzávěrku, nebo případně propojit Money S3 s pokladním systémem. Na záložce servis máme možnost tvorby servisu pomocí doplňkového modulu servis. Na záložce analýzy potom máme účetní a skladové analýzy doplňkové moduly a samotnou tvorbu středisek zakázek a činností. A v režii potom následně ty režijní věci týkající se firmy. To znamená kompletně celý mzdy, jejich tiskové sestavy, případně knihu jízd a cestovní náhrady a zaúčtování samotného majetku. Na záložce nástroje už potom nastavujeme program, což znamená, máme možnost správy formulářů, což vlastně znamená editace stávajících formulářů k obrazu našemu. Máme zde inbox, doplňkový modul, možnost isdoc readeru, to znamená import isdoc dokumentů, propojení s e-dokladem, propojení s e-shop konektorem, máme zde možnost na propojení s API, případně poštovního klienta, kterého si ukážeme potom v závěru. To, co vidíme v horním pásu karet, vidíme i v samotném navigátoru. To znamená v tomto panelu navigátoru. Navigátor, pokud rozklikneme vlastně třeba fakturaci, máme zde faktury vydané, přijaté. Navigátor je jenom jinak rozložené to horní menu, najdete tam stejné informace jako v té horní části. Navigátor obsahuje i možnost oblíbených položek.
což jsou vaše nejčastěji používané volby. To znamená, abyste nemuseli hledat v horní části, kde se nachází například seznam zaměstnanců, můžete si tuto záložku buď přidat jako aktivní záložku, pokud se na těch zaměstnancích budete nacházet, anebo si můžete přidat novou ze seznamu funkcí. Tedy přes kartu mzdy, zaměstnanci a přidám si tedy novou oblíbenou položku. Pak už jenom na jedno kliknutí se přepnu do seznamu zaměstnanců. Stejným způsobem můžete přidávat ale i záložky například z minulých let. Pokud se vám nebude chtít přepínat do seznamu v minulém roce, můžete přes kartu třeba tady fakturace, faktury vystavené, říct, že chcete seznam minulého roku. Nebo dokonce i seznam úplně jiné agendy. Pokud budete vybírat seznam jiného roku, vždy doporučuji do popisu napsat, o jaký rok se případně jedná. Z toho důvodu, když si do tohoto roku přepnete, tak v tom roce můžete přímo i pracovat. Dále nemáme rychlý přehled naše firma, kde máme nejdůležitější nastavení a nejdůležitější části struktury, to znamená možnost nastavení bankovních účtů, pokladen, středisek a tak dále. Do volby odkazy můžeme přidávat vlastní odkazy, které budeme potřebovat právě třeba pro práci v rámci účetnictví, to znamená, můžeme zde mít odkaz přímo na daňový portál, na Českou správu sociálního zabezpečení, potom vlastně v rámci Money napřímo otevíráte tyto volby webového rozhraní. Dále máme teda aktivní pracovní plochu a případně můžeme pomocí nahoře volby žárovky zobrazit legendu. Legenda vám vlastně říká o těch záznamech. Pokud se přepneme například do faktur vystavených, tak legenda vám hodně napoví právě o těch barvách těch řádků. To znamená, pokud máme červený řádek, legenda nám pomáhá v tom, že se jedná o dobropis. Zelený řádek, jedná se o neuhrazený doklad po splatnosti. Modře přeškrtnutý je smazaný řádek. Tímto vám vlastně program pomáhá v tom, abyste jednoduše poznali, co vlastně ty jednotlivé barvy případně znamenají. Další možností je nástěnka, kde máte aktuální kalendář, aktuální kurzy České národní banky a případně si sem můžete dávat nějaké poznámky, ať už pro vás nebo pro všechny kolegy. Založím poznámku s nějakým textem a můžu říct, jestli je poznámka určena pouze pro mě jako přihlášeného uživatele nebo pro všechny uživateli a zda se bude zobrazovat pouze v aktivním seznamu, to znamená ve fakturách vystavených, a nebo ve všech seznamech. OK, uložím a mám zde pod uživatelem Money S3 novou poznámku. Další možností je filtrování a to si ukážeme později. Co se týká nastavení těchto jednotlivých záložek, tak pokud otevřeme další volbu, další seznam, tak záložka se vám pokaždé uzavírá a otevírá se následný seznam. Pokud se rozhodnete, že byste ty záložky chtěli mít jednotlivě uzamčené, můžete pomocí volby pravého tlačítka myši uzamknout tuto záložku. Tím, že ji uzamknete, tak vlastně dojde k uzamčení této záložky a další otevření otevře už další záložku. To znamená, faktury vystavené máme jako další záložku. Pokud otevřeme faktury přijaté, otevře se nám jako zase další záložka. Jednotlivé záložky si můžete rozlišit i barevně pomocí volby změna barvy. Takže můžu tímto způsobem nastavit rozdílné barvy pro jednotlivé seznamy. Je to následně vhodné při více agend, že víte vlastně, že červená jsou skladové doklady, oranžová jsou faktury vystavené. Levý panel můžete, ale taky nemusíte používat. Pomocí tlačítka vlevo nahoře můžete panel skrýt do takového úzkého proužku a ještě jedním kliknutím zavřít úplně. Což znamená, že tento panel vám se skryje a máte celou plochu pro zobrazení otevřeného seznamu. Pokud skryjeme i panel filtrování, máme celou plochu jenom čistě nad seznamem skladových dokladů. Když už jsme u toho seznamu skladových dokladů, tak vlastně tímto způsobem vidíte i jednotlivé sloupce. Co se týká těchto sloupců, tak ty sloupce můžete přesouvat stejně to, jak tomu bývá třeba v Excelu, takže kliknutím a tažením myši přesouváte jednotlivé sloupce. Případně, pokud se vám nějaký sloupec nelíbí, nepotřebujete jej, tak pravým tlačítkem myši jej můžete odstranit. Stejně tak samozřejmě i ty sloupce můžeme přidávat.
To znamená pravým tlačítkem myši, výběr sloupců a zobrazí se nám možnost výběru jednotlivých sloupců, které můžeme vizualizovat. V tomto seznamu samozřejmě můžete procházet a který sloupec zakliknete, ten se vám zobrazí, nebo případně můžete pomocí volby vyhledat, napsat, co potřebujete, v mém případě třeba středisko, a říct, že ho chcete přidat dvojklikem. Následně už buď pomocí šipky nahoru dolů, anebo kliknutím a tažením myši můžete sloupec přesunout na úroveň nebo do místa, kde tento sloupec chcete mít vizualizovaný. Pokud OK odkliknu, vidíte, že se mi objevilo středisko mezi datem vystavení a celkem základ. Samozřejmě opět mohu kliknutím, držením a tažením myši přesunout do nějaké části, třeba více vpravo, aby mi to nepřekáželo mezi datem vystavení a celkovými cenami. Pojďme se ale vrátit k filtrování. Když už se nacházíme v tomto seznamu skladových dokladů, tak si na tento doklad, například výdejky, kromě střediska doplníme i činnost. OK, ukládám. Tady máme ten náš sloupec středisko, tak si pomocí pravého tlačítka výběr sloupců doplníme i činnost a zakázku. Takže máme činnost zakázku nad těmito seznamy. Posuneme si je dost k sobě. Samozřejmě ty sloupce můžete samozřejmě i zužovat. Tak, vidíme, že na těchto dvou dokladech máme například činnost reklama a na tomto dokladu, na tom posledním, máme navíc možnost střediska. Takže může nastat situace, kdy budeme chtít vyfiltrovat všechny doklady na činnost reklama. Tak můžeme využít jednoduchý filtr, kde si řekneme, že chceme filtrovat právě například činnost a vybereme tu činnost reklama. Takže od do vybereme možnost reklamy. Volbou filtrovat nám program vyfiltruje všechny doklady, které se týkají právě tady této činnosti reklama. Tyto filtry se dají samozřejmě různě i kombinovat. To znamená, můžeme říct, že chceme filtrovat činnost a chceme například doklady, které jsou dle data vystavení v únoru, takže od 1.2.2024 do 28.2.2024 filtrovat. A v tomto okamžiku už mi zobrazuje program jenom ten jeden jediný doklad. Stejným způsobem můžeme filtrovat i pomocí tzv. Pokročilých filtrů, kde už vybíráme ty jednotlivé proměnné a jejich možnosti. To znamená, pokud zvolím možnost pokročilý filtr, tak v pokročilém filtru můžu říct právě, že chci vyhledat činnost, reklamu, a současně s tím mi ukažte doklad, který má středisko 00, což je středisko určené na tom dokladu. Dám filtrovat a program mi nevyfiltroval dva doklady, ale vyfiltroval mi teď pouze jeden, protože tento doklad splňuje obě dvě tyto podmínky. Obsahuje reklamu v činnosti a středisko 00. Pokud pokročilém filtru vyberu možnost nebo a filtrovat, zobrazí mi samozřejmě i tu prodejku, která má čistě jenom činnost reklama. Protože já pomocí toho filtru říkám, že chci buď činnost reklama, nebo středisko 00. Ty jednotlivé filtry se samozřejmě dají ukládat. To znamená, já si tady dám třeba středisko nebo činnost. Uložím a v pravé části mi vznikne můj rychlý filtr. To znamená, pokud budu chtít tuto volbu filtrovat, zakliknu a program mi vyfiltruje tuto volbu. Těch filtrů tady můžu mít kolik chci, různě podle datumu, podle období, tak jak potřebuji. V rámci těch pokročilých filtrů samozřejmě můžeme nastavovat i další. To znamená, mohu třeba pomocí pole popis hledat doklady, které se rovnají nebo obsahují. Takže já tady třeba můžu říct, obsahuje slovo zboží. Dám filtrovat a program mi vyfiltruje všechny doklady, které obsahují v popisu slovo zboží. Je jedno, jestli na začátku, na konci nebo uprostřed,
prostě obsahují slovo zboží. Takže tímto způsobem se dá filtrovat právě pomocí těch jednotlivých operátorů nebo datum, třeba vystavení, a operátor je rovná se, nerovná se, je větší, je menší, je větší nebo rovno, nebo je menší nebo rovno. Tímto způsobem vlastně můžete filtrovat veškeré údaje na všech typech dokladů. Takže nejen tady ve skladových dokladech, jako si ukazujeme, ale nad fakturou, nad pokladnou, nad bankou, kdekoliv, kde potřebujete tímto způsobem filtrovat. Vypnutí filtru je jednoduše odkliknutím filtru, případně zrušením čeku u právě zakliknutého filtru. Tak, to by bylo k filtrování a pojďme se společně podívat na adresář. Takže já si tady zavřu panel filtrování, zobrazíme si znovu navigátor a přepneme se do adresáře. V rámci adresáře máme možnost náš adresář řadit pomocí tzv. Skupin. Skupiny se dají případně vypnout, kde se vám zobrazí potom následně všechny firmy. Pokud zapneme skupiny, zobrazí se nám jednotlivé skupiny a v nich právě určené firmy. Můžeme si vypnout detail, abychom viděli kompletně celý tento seznam. Pokud detail zase zapneme, vidíme právě kontaktní osoby, případně další provozovny, nebo aktivity nebo doklady těchto partnerů. Pokud budeme chtít tvořit novou skupinu, do levé části klikáme pravým tlačítkem myši a máme možnost právě přidání. Čímž přidáváme novou skupinu, já si ji teď nazvu třeba test, a testování. Tímto mi vlastně vznikla nová skupina. Pokud bych chtěl do dané skupiny přidávat adresu, přesouvám se na tu pravou část obrazovky a opět pravým tlačítkem myši anebo v horní části můžu přidávat právě zvolenou firmu. Pokud budete chtít firmu založit, je více možností, jak tuto firmu právě do adresáře dostat. První možností je znát IČO té firmy. To znamená zapsat IČO dané firmy a tím se vám zobrazí právě přímo data stažená z ARESu. Pokud IČO firmy nevíte, můžete začít psát název firmy. Takže v mém případě začnu psát název firmy Safor a dojde k načtení z databáze ARES a současně i fulltextovým vyhledáváním z databáze firem na Slovensku. Takže v mém případě Safor AS Česko už mám v adresáři založenou. Na to vás program upozorňuje právě tady tou malou vizitkou na začátku. Ale já jsem se rozhodl, že si přidám Safor Slovensko. Takže kliknutím na Safor Slovensko dojde k načtení dat z ARESu a založením tedy této adresní karty. Takže načetla se mi ulice, místo, stát, IČ a DIČ. Já si mohu doplnit teda telefonní číslo, nějaký mobilní kontakt, internetové stránky, případně e-mailové kontakty. Pokud budu chtít nějakou kontaktní osobu, mohu přidat kontaktní osobu, a tedy kontakt na nějakou osobu přímo v rámci provozovny Safor Slovensko. Dále na kartě adresy mohu nastavit účet, případně banku. Mohu nastavit zprávu, která mi bude vyskakovat pokaždé, když přidám danou adresu do jakéhokoliv dokladu. Takže nějaké upozornění, třeba datum splatnosti a podobně, si můžete zapsat do té zprávy. Na záložce podrobnosti můžete přiřadit adresní klíč, cenovou hladinu, ceník anebo vlastní činnost. Na záložce účetnictví pak variabilní symbol týkající se této firmy, specifický, případně slevu na doklad, to znamená, můžete nastavit fixní slevu pro tuto firmu na všechny doklady. Můžete nastavit splatnost pohledávek a závazků samostatně. Můžete přednastavit způsob platby, způsob dopravy, přepravce a typ zásilky. V záložce obchod na internetu potom následně, pokud budete mít adresu propojenou s internetovým obchodem, uvidíte přihlašovací jméno a heslo, případně dealerskou skupinu a individuální slevu. A můžete mít vlastní uživatelská pole. Pokud firmu OK uložíte, dojde k uložení adresy do seznamu adres a máte ji v tomto seznamu. Samozřejmě vypnutím volby skupiny opět mohu vizualizovat všechny adresy v adresáři. Takhle ve zkratce k adresáři a pojďme se podívat na sklady. Přes kartu sklad, zásoby na skladě,
se dostaneme do skladového seznamu. Seznamu všech našich zásob na skladě. Skladů můžete v Money evidovat, kolik potřebujete. Pokud se rozhodnete pro tvorbu nového skladu, pomocí volby pravodol sklad, máte možnost přidat sklad. To znamená, můžeme si tady zadat nějaký sklad školení, zkrátku tohoto skladu. Dále se rozhodujeme, jestli tento sklad je pro určité středisko. Můžeme zapnout stav zásob do mínusu. S volbou doporučuji dávat opatrně. Pokud budete mít stavy do mínusu, tak u stavu do mínusu vždycky doporučujeme následně antidatovat příjem. To znamená, pokud dnes vyskladníte, takže by mělo být zboží naskladněno s včerejším datem. Dále nastavujete způsob ocenění skladu s dováženým průměrem anebo cenou podle dodávek, tedy metoda FIFO. Pokud máte vážený průměr, máte možnost změnit způsob výběru dodávek. Pokud máte FIFO, volba je zašedlá, protože vždy se bere nejstarší dodávka. Dále máme možnost způsobu přepočtu prodejních cen, tedy pokud naskladníte, zda se má nebo nemá přepočítat prodejní cena podle výpočtu, anebo způsob výběru cen. Před nastavení už nastavujete, jak se má chovat zásoba založená do tohoto skladu. Zda má být materiál, zboží, vlastní výroba nebo ostatní. Samozřejmě dá se kdykoliv na kartě změnit. V jaké má být výši sazby DPH. A zda má být přednastavený nějaký minimální, případně maximální limit. Dále volíme způsob výpočtu prodejní ceny, ale není povinný, a zaúčtování dané skladové skupiny. Pokud se do skladu OK přepneme, jsme právě v našem nově vytvořeném skladě, který opět může být dělen na skupiny a samotné produkty. Takže můžeme založit novou skupinu, stejným způsobem jak v adresáři pravým tlačítkem myši, možnost přidat skupinu, například zboží. Pokud volíme možnost použít přednastavení skladu, použije se nám přednastavení, které jsme vybrali právě na daném skladě. Volbou OK ukládám skladovou skupinu. Každá skladová skupina může mít i svoji podskupinu, tedy nějaké určení té podskupiny. Je tam možné několikanásobné množení. Pokud nám stačí takto skupina, můžeme přesunout opět na tu pravou část obrazovky a ať už volbou přidat, anebo pravým tlačítkem myši možnost přidat novou zásobu. Zobrazí se nám karta dané zásoby, kde už vybíráme právě veškeré informace týkající se této zásoby. Takže popis. Takže prodejní, katalog třeba. Zkratka se automaticky propíše katalogové označení daného produktu, následně čárový kód, kód kombinované nomenklatury, PLU kód, případně hmotnost, objem a hlavní měrná jednotka, případně vedlejší měrná jednotka. Jedná se o katalog, takže ten se nejspíš bude prodávat v kusech. A my pomocí vedlejší měrné jednotky můžeme říct, že balení je třeba 10 kusů a tyto balení budou určeny v krabici, ve které bude 50 kusů. Takže my aktuálně tento katalog můžeme naskladňovat i vyskladňovat v těchto třech měrných jednotkách. Hlavní je kus, ale samozřejmě potom máme balení a krabice, kde je 10 nebo 50 kusů. V podrobnostech můžeme nastavit informace o dané zásobě, to znamená, jak se má účtovat, nějakou interní poznámku, která se potom následně tiskne na prodejních dokladech. Na záložce ceny můžeme nastavit způsob výpočtu prodejní ceny. Na záložce obrázek nastavit obrázek k danému produktu. Pokud naskladňujeme, naskladňujeme vždy v pořizovacích cenách a cenu prodejní si tedy můžeme určit ať už tím výpočtem, anebo prostě ručně. Určím třeba cenu 200 Kč bez DPH. Pokud OK uložím, vznikl mi nový produkt, nová zásoba a já tímto způsobem můžu nadávat další a další jednotlivé produkty. Pokud se rozhodnu produkt naskladnit, tak naskladnění následně můžeme provést třemi způsoby. Příjemkou, přijatým dodacím listem, anebo přijatou fakturou. Já zvolím možnost příjemky,
a přes volbu přidat zásobu se dostanu právě do skladu, v mém případě skladu školení, kde vyberu právě tento katalog. Tím, že naskladňuji poprvé, tak mi program ani nenabízí cenu, protože zatím žádnou nezná nákupní cenu. Takže já říkám, že katalog nakupuji za 100 korun bez DPH. Zde můžu říct, jestli právě nakupuji jeden kus, nebo balení, nebo krabici. Já v tomto případě řeknu, že jsem nakoupil 5 kusů. Doplním si zaúčtování, které samozřejmě přebírá z karty té zásoby, a volbou OK ukládám. A tímto způsobem bych vlastně pokračoval s dalšími a dalšími produkty. V okamžiku, kdy mám příjemku hotovou, samozřejmě můžu doplnit dodavatele, nějaké středisko, zakázku, činnost, nějaké variabilní symboly a podobně, ale mě to stačí. OK, ukládám skladový doklad. Když se teď podíváme na ten náš produkt, vidíme, že prodejní katalog, který jsme aktuálně naskladnili, máme v 5 kusech, cena je těch 100 korun a máme zde jednu dodávku na 5 kusů s dnešním datem. Tak, tímto jsme si vlastně ukázali možnost naskladnění toho produktu a pojďme si ho prodat. Prodej provedeme pomocí faktury vystavené. Do faktur vystavených se můžeme opět přepnout pomocí oblíbené položky, horního pásu karet, anebo díky uzamčené záložce v horním panelu, kde prostě kliknutím se přepneme do faktur vystavených. Pomocí volby přidat fakturu přidáme novou fakturu a zde už se rozhodujeme, pro jakého zákazníka budeme daný doklad vystavovat. Pokud víme název, zapíšeme název, pokud najdeme shodu v adresu, automaticky se nám doplní adresa do adresáře. Pokud adresa v adresáři již existuje, nabídne se nám ze seznamu adres v adresáři daná adresa přímo k výběru. Na daném dokladu vybíráme buď novou položku, anebo možnost přidat zásobu. Tím se opět přepneme do našeho skladu a máme možnost výběru produktu. Vybereme náš prodejní katalog a vidíme, že se nám rovnou nabídla prodejní cena 200 korun a vidíme pořizovací cenu právě 100 korun. Takže prodáme jeden kus a dále pokračujeme zase ve výběru produktů. Pokud je to všechno v rámci produktů, zavíráme. V rámci faktury samozřejmě můžeme i kombinovat. To znamená, může zde být skladová zásoba a další položka může být neskladová. Takže dáme třeba dopravné. Dopravné dáme za 99 korun, bez DPH, 21% sazbě. OK, ukládáme. Díky této ceně 99 korun nastala taková zajímavost. Ten doklad je na halíře. Pokud se rozhodneme doklad zaokrouhlit na celé koruny, máme dvě možnosti. Buď to přidat další položku, kterou nazveme zaokrouhlení a zaokrouhlíme těch 21 haléřů, anebo druhá možnost, využít horní volby korekce. Kdy vlastně program nám dovolí zaokrouhlit tento doklad. Takže já můžu říct, že chci zaokrouhlit cenu celkem na jednotky a chci, aby mi to vypočítal. Vidíte, že zaokrouhlí na jednotky. Já se zde můžu rozhodnout, jestli do zaokrouhlení do nulové, snížené nebo základní sazby. Nechám přepočítat do základní sazby. OK, ukládám. Takže celková cena dokladu je zaokrouhlena na 362 korun. V rámci vystavené faktury můžete doplnit samozřejmě nějaké číslo objednávky, variabilní symbol, párovací symbol. Číslo objednávky se doplní automaticky v okamžiku, kdy přebíráme objednávku právě do faktury. Můžeme nastavit data, datum účetního případu vystavení, plnění DPH, případně splatnosti a skladového pohybu. Můžeme nastavit expedici, to znamená pomocí jakého přepravce a jakého typu zásilky bude doklad odeslán. Můžeme nastavit intrastat, pokud se týká doklad intrastatu. A nebo můžeme na doklad případně připsat i další texty a poznámky. V rámci tlačítka texty můžeme doplnit text před cenou a případně text za cenou. Takže já tam nebudu psát žádné speciální texty, jenom prostě napíšu text před cenou a text za cenou. Jenom až když se budeme dívat na náhled daného dokladu
abychom viděli vlastně, kde se daný text promítne. Takže volbou OK ukládám a volbou OK ukládám i celý doklad, tedy celou fakturu. V případě, že mám v uživatelské konfiguraci nastaveno, aby se mi rovnou nabídlo nastavení tisku, zobrazí se mi okno nastavení tisku a já pomocí volby náhled mohu zobrazit právě mnou vystavený doklad. Na dokladu teda vidíme QR platbu a fakturu, tedy veškeré údaje potřebné pro případně načtení faktury do bankovnictví anebo načtení faktury pomocí inboxu pro vašeho zákazníka, vašeho odběratele s IČem a DIČ, položky, které jsme mu prodali, zaokrouhlení a celkovou cenu dokladu, samozřejmě i celkovou cenu v úhradě. Tady vidíme text před cenou a zde ve spodní části i text za cenou. Tím, že mám nastavení agendy nastavené razítko a logo, tak zde vidím i tyto dva údaje. Takže doklad zavírám a pojďme se podívat na poslední možnost v rámci tedy té naší ukázky a to je nastavení poštovního klienta. Vy v rámci Money můžete mít program propojený s Outlookem nebo s Mozillou Thunderbird. Pokud ani jeden z těchto produktů nepoužíváte, můžete si nastavit propojení napřímo pomocí našeho poštovního klienta. Přes kartu Money, možnosti a nastavení, uživatelská konfigurace, se dostanete do konfigurace daného uživatele. Přes volbu ostatní, poštovní klient výběr, si můžete zvolit právě mezi Thunderbirdem, Outlookem anebo naším poštovním klientem. Vyberu tedy poštovního klienta a znovu přes volbu ostatní a poštovní klient nastavení nastavíte právě propojení s tímto vaším poštovním klientem. Takže já tady dám adresu SMTP serveru. To samozřejmě ve vašem případě bude adresa vašeho serveru, takže ať už nějakého seznamovského, gmailovského nebo jeho, vašeho nějakého vlastního. Takže já dám smtfsafe.com. Vyberu zabezpečení, zda SSL nebo Start TLS. Jaké je uživatelské jméno a heslo? Takže uživatelské jméno je vlastně váš e-mail. Takže já si tady dám konzultant Petr zavináč safe.com. Vyplním heslo k účtu. A adresu si skopíruji do identifikace odesílatele. To znamená e-mail odesílatele, e-mail pro odpověď a jméno odesílatele. Volbou OK ukládám nastavení a OK celou uživatelskou konfiguraci. V tomto okamžiku vlastně mám propojené Money s mým poštovním klientem a už mohu fakturu, kterou jsem teď vystavil, buď přes tisk a volbu mail PDF poslat, anebo tady tímto tlačítkem v horní tlačítkové liště odeslání dokladu e-mailem, se mi otevře nová poštovní zpráva a já můžu vlastně přímo fakturu z prostředí Money S3 odeslat mému zákazníkovi. Pokud mám vyplněný e-mail na adrese, rovnou se doplní e-mail komu. Pokud nemám e-mail, můžu ho nyní doplnit a následně volbou odeslat zprávu. Odeslat. Samozřejmostí je možnost nějakého textu. Tento text můžete mít přednastavený v nastavení právě toho poštovního klienta, případně si ho zde vyplnit.